Vaše magdeficence, vážený pane prorektore, spektabilis, vážený pane děkane, honorábilis, svážený pane promotore. Drazí rodiče a blízcí, dámy a pánové, představme si nyní výsledky práce, která ještě nebyla udělána. Revitalizovaný potok, vysázený biokoridor, realizovaná protipovodňová opatření v horní části povodí. Konkrétní biotechnická opatření v jejich ekologickém, technickém, legislativním i ekonomickém kontextu. Když jsme se jim věnovali, navazovali jsme na tradici Ústavu inženýrských staveb, který byl jedním ze tří ústavů zakládajících vlastnickou fakultu. Od té doby tento změnil vícekrát svůj název a jednou i během našeho studia. Měli jsme tak možnost setkat se s různými hodnotovými koncepcemi. Prostřednictvím živých lidí ochotných k diskuzi a hlubšímu sdílení se nám naskytla možnost poznat vedle technických detailů také odstíny někdy až nepoeticky praktického či dokonce omezeného technokratismu a na druhé straně i člověku až nepřátelského biocentrizmu. Ale samozřejmě také odlesky zlaté střední cesty a jistě i vědy nezatížené ideologickými schématy. Do života si tak odnášíme cené zkušenosti do malých i velkých rozhodování, která často mají vedle aspektu technického i aspekt etický. V časek proklínané Evropské unie a dotační politiky jsme měli možnost vycestovat, setkat se s lidmi z praxe, účastnit se nad rámec studijních plánů nejrůznějších seminářů a kurzů a rozvíjet se tak nejen po stránce odborné. Nahradili jsme si tak na naší naštěstí malé fakultě, alespoň částečně nedostatky doby, která při obrovském počtu studentů neumožňuje plnou realizaci autentického poslání univerzity. Drazí rodiče a dobrodinci, pokud jste nás podporovali s vidinou, že nám umožníte lehčí život a s naší uplatnění, má pro nás i vás konec našich studií možná i své stinné stránky. Nechci v tento radostný den příliš rozjitřovat rány nezaměstnání až nezaměstnatelnosti mnohých současných absolventů. A nemá být ani milosrdně lživou náplastí, když prohlásím následující. Univerzita nikdy neměla být továrnou produkující vhodné produkty pro pracovní trh. Vždy měla být univerzita s magistrorum et scholarium, společenstvím učenců a učených společně hledajících pravdu. Krajiné inženýrství, obory jehož výsledky v podobě ekologicky stabilní, estetické krajiny, chtějí vidět mnozí, a to navzdory názorovým či ideologickým rozdílnostem. Snad protože stabilní, harmonická a krásná krajina není požadavkem některé konkrétní autority, ideologie či neviditelné ruky trhu, ale požadavkem pravdy. Ve svém konkrétním uskutečnění nesnadno poznatelné pravdy. To je také důvod, proč obor, s nímž jsme se během svých studií seznamovali, má nárok nebýt jen oborem učebním, ale univerzitním. Bez ztráty entuziasmu vlastnímu krajinářskému srdci i s regulací části zaslepenosti danou pohybem v oboru blízkém praxi, vydáváme se na další nespevněné cesty. Můžeme však na ně víc nadějí, že máme zas o něco lepší předpoklady dostat požadavkům pravdy. To je naděje, kterou si neseme, i kdyby kolem už nebylo mnoho lidí, kteří chtějí pravdu hledat. Děkuji vám za pozornost.